Hezký večer, vítám vás u sportovních novin. Výkon na jedničku, ale bohužel opět bez bodu. Slavia v Lize mistrů předvedla další skvělé představení proti velkoklubu, jenže prohrála 1-2. Sešívaní doplácejí na neproměňování šancí. Podobně na tom byli i při domácí porážce s Dortmundem. I přes porážku slyší Slavia chválu ze všech stran a dokazuje, že se může měřit s kýmkoliv. Přesto je tu jedno ale. V tabulce je Slavia poslední s jediným bodem. Fotbalové Teplice se stále vzpamatovávají ze zápasu se Spartou, který svými chybami výrazně ovlivnili sudí. Obuli se proto do komise rozhodčích v čele s Josefem Chovancem, kterému zaslali otevřený dopis. V něm kritizují především způsob využívání videa. Český rozehrávač Tomáš Satoranský má za sebou premiéru v dresu Chicago Bulls. Povedená ale nebyla. Chicago úvodní zápas nové sezóny NBA na hřišti Charlotte prohrálo 125-126. Sezóna světové rally vrcholí. V předposlední soutěži ve Španělsku se může rozhodnout o mistrovi světa kategorie WRC. Vedoucímu Estonci Tanakovi stačí, aby získal o 2 body více než Francouz Ogier. To mladoboleslavské škodovce jde o titul mezi konstruktéry. A ještě jedno ohlédnutí na zápas Slavie s Barcelonou. Lionel Messi ukázal, že je také jen člověk a spálil jasnou šanci. Dostává za to od nás palec dolů. Tolik dnešní Sport na Nově, krásný zbytek večera a brzy opět na viděnou.